Zdarec šviháci, mám pro vás jeden příběh. Byl jednou jeden švihák, který si pořídil švihadlo a po prvním tréninku si říká: ty vogo, to byl tak brutální trénink, chci skákat víc, chci makat, chci být úplné zvíře. A po dvou týdnech tady tohohle ukrutného tréninku nám píše na Instagram: hoši, mě tak bolí koleně, nemůžete mi dát nějaké cviky nebo nějaké tipy, jak tady tu bolest odstranit, já už nemůžu ani chodit. No a teď se dostáváme do bodu, kdy jsme vám švihákům chtěli pomoct právě při tady té bolesti a chceme vám ukázat, jak tady tu bolest aspoň trošku omezit a odstranit ji co nejlépe a co nejrychleji. A vyhnout se jí. Chtěl bych tady přivítat Láďu, našeho kamaráda a masera a vlastně trenéra v Athlete's Prep, a s touhle problematikou se zabývají docela často, především u našich šviháků. Přesně tak, proto si dneska ukážeme pár cviků, jak na uvolnění, tak na posilnění spodních nohou, ale i kyčlí. Ale chci předem upozornit, jestli to už došlo do fáze, kdy vás to fakt brutálně bolí, tak především navštívte doktora a poraďte se s ním. Ale asi všichni víme, jací jsou doktoři, ti by nejradši to dali hned do sádry, nebo ti by ti nejradši uřezali tu nohu. Takže to je jako takový můj názor, ale když už to dospělo do téhle fáze, tak určitě k doktorovi. To je už na každém z vás, jestli si zvolíte tuhle domácí léčbu, nebo navštívíte doktora. Přesně. No a teď se dostáváme k tomu, proč tu je Johana, protože s Johanou jsme asi před měsícem jeli takový intenzivnější trénink, trval asi týden a po tom týdnu mi Johana říká: tyjo, mi nějak bolí holeně, no a nedala tomu žádný klid, nic, prostě to dál pušovala dál a dál a dospělo to do fáze, kdy má teďka prostě velké bolesti a chceme vytvořit tady to video. Tak, tady můžeme vidět, že Johanka má hned na první pohled nohu načervenalou, docela horkou a nateklou, jo. Proto se může jednat o to, že tam má zánět, a.k.a. shin splint, můžete znát. Jo, podle hmatu je to i dost citlivé na dotyk, takže v tomhle bych moc jako ani nemohl vymyslet, proto bych to v první řadě dal klid, 2 až 3 týdny, ledoval to, ale chytře ledoval, jo. 2 minuty denně, 5x maximálně, žádných 20 minut, protože pak oddalujeme samotnou regeneraci. Namazal bych to nějakou protizánětlivou mastí, Dolgit, Ibalgin, a až to bude přijatelné, tak bych to zase začal jakoby trošku masírovat postupně, neuspěchával bych to. Jinak se můžeme ještě dostat k horším komplikacím. To je bracho. To hodně dobré. A ukážeme si nějaké ty cviky? Jaké cviky chceš? Pojďme si ukázat teď, jak uvolníme svaly okolo holeně plus chodidlo. A začneme chodidlem. Dáme míček na zem, stoupneme a jedeme po celé klembě nohy, pomalu, jak nahoru, tak dolů, zleva, doprava, všemi směry, po dobu 1 až 2 minuty. Druhý cvik je na uvolnění předního holeního svalu. Můžeme to provádět za pomocí rolleru nebo míčku. Začneme u jeho úponu těsně pod kolenem a snažíme se jet až dolů a opět, jestli najdeme bolestivé místo, tak tam přetrváváme a můžeme použít takzvané špičkování, kdy jenom nohu dávám k sobě a od sebe. Stejně jako u chodidla po dobu 1 až 2 minut obě nohy. Dalším cvikem si uvolníme lýtka. U tohohle chci apelovat, aby jsme se soustředili prvně na první polovinu lýtka a pak na horní polovinu lýtka. Jo, chceme rolovat jak vnitřní, tak prostřední, tak vnější stranu lýtka. A zase, jestli najdeme bolestivé místa, tak tam přetrvám chvilku, předložím druhou nohu a opět můžu špičkovat. Dalším svalem je zadní holení sval. U tohohle svalu chceme jít až do hloubky, takže musíme vyvinout dostatečný tlak, protože samotný sval je vážně hluboce uložen. Tak, tyhle uvolňovací cviky můžeme zařadit před tréninkem, nebo když máš volno, a každý cvik dělej 1 až 2 minuty. Další série cviků slouží k protažení a začneme hned předním holením svalem, když si jenom natáhneme špičky a sedneme si dozadu.
jdeme na protažení dalšího svalu a teď jdeme na zadní holení. Jo, a stabilně dávej bacha, aby se ti jakoby kyčel nevytračila. Jo? Poslední várka cviku je na posilnění a začneme hned chodidly. Kdy budeme chodit po špičkách a po patách, stabilně, celý zpevněný. Pomalu a jistě. Dýchám, snažím se. Můžu se i u toho usmát. Tak jdeme na posilnění lítek, takzvané výpony, klasika. Děláme to pomalu, pečlivě a samozřejmě obě nohy. Všechny tyto cviky by ti měly zabrat 15 až 20 minut a jsou také ideální jako rozcvička. Takže se švihák pořádně rozcvičuj, aby se zvyhnul tady té nepříjemné bolesti holení a my děkujeme Láďovi, že nám to všechno vysvětlil a vidíme se zase u dalšího videa. Čus. Čau.